Veronika Mišová. A připraví se samozřejmě Čeka Skoričel, která bude tady hrabat u těch barelů ty díry. Kde jste si hrabě, děcka? Tak to je prostě jízda celým tělem. Veronka! Konečně máš tady asi nějaké kolo příznivce. A tak to byla smůla, nevadí, jede se na 2 kola. Pojďme, pojďme. Wow, vidíte, jak koníci jsou nažhavení. Tak to byla Nikola Dráčková. Takže toto je Ondra Pavlíček. Ano, nebojte se toho, tady musí být atmosféra jak na fotbale u turné Česka. Kromě toho to výborně. Takže toto je Ela Mrázková. A poraďme jí, aby otočila kolem barelu, že? Určitě jste si všimli, že mužů je tady opravdu poslední. Takže Jarda Novosad. Neslyším. To je ale bída. Jak to teda? Jedu! Jo. Ano, krásná dvojice, sladěná. Neslyším žádný povzbuzení. Myslím, máte zatajený dech, takže nemůžete povzbuzovat. To je Milena Králová. Tak, Pojď, Milu! Rudenka, pojď! Jak se těšil na tento závod. Je to kůň, který snad dělá. On vás stejně neslyší, ale zatleskejte mu! Výborně, slyší!
Filharmonic arény. Po první otočce se blíží k prvnímu barelu, obkresluje nám krásnou otočku a teď, přátelé, vidíme druhou otočku. Vidíte, že David opravdu má ruku fixovanou, to je smůla a jedu. Výborně. Ženy nedělají nic. A David je zraněný, vidíte to sami. Takže Petra Musilová na koni Enrichson. Není to žádná sranda. Prosím vás, tady někteří asi po dobrém obědě odpočíváte. A dostali radost. Takže toto je Petra Musilová. Ano, Petra se vyzbrojila tyčíte. Všimněte si, že má pránice, protože taková narozenina barel, když máte se mitocentrem poměrně tak tam to bylo i s vyhozením. Takže Gábina se věří poměrně pravidelně a jedeme. Tak, toto je Gábina Alesta. Výborně, Gábina. Radost, jak je činná. Tak, Blanka Vráčková. Jedu. Mezi námi. Vidíte, jak si jezdci dávají pozor? Takže to a my máme obavy, jestli přijdou ještě na druhé kolo. Gábina přichází, je to dobré. Vidíte krásně sladěné tamaše, bandáže a košily jeskyně, tak to má být. Rychlostáři nejsou žádní soubojící, takže pojďme! Obrovským nasazením. Neslyším ten potlesk. Jedeme, ano. Takže povzbuzení pro tuto dvojici. Ano, takže toto je Veronika Waldmanová. Všimáte si jistě, že máme opravdu bohaté pole a všichni bojují o titul mistra České republiky v barrel race. Ano, jistě nám ozývá i levá strana. Točí kolem prvního barelu. Ano. Monika startuje na divokou kartu, takže si opravdu věří.
A byla. A zas? Má špatný odhad. To je dresura, to je dresura.